tu s kabátem. Pastýři dolinou nevidí za sebou křídla, jak v ramenou. Nesou je stále výš a výš. Nesou je stále výš. Ty věci pracují s časem, co hraju. Nebo možná by bylo přesnější s vnímáním času a vůbec po chápáním času. A protože to je dost těžká věc, ten čas, jako se k němu přiblížit vědomně nebo vůbec nějak, tak to jsem se naučil od minimalistů taky, že trošku umím s tím časem jakoby ho zastavit, jestli to tak můžu říct. Třeba bych přirovnal ten čas pro mě, teda jak ho vnímám, jako k vodě, jakože člověk stojí v té řece nebo v potoce a vnímá jí jako ten pohyb od pramene až do konce zároveň. Jo? Že to tečení je už u toho pramene i je někde u toho ústí, se děje na všech místech zároveň, v jednom okamžiku, že to není jako od pramene k moři. Že to je jako celý dohromady, že to stojí, jako by ta řeka. Díváte třeba na nějaký vzdálený kopec nebo stráň zarostlou stromama, nejlepší listnatýma, který třeba ještě mají vždycky každý trošku jinou barvu. A teď do toho pronikne vítr do té stráně, tak ty stromy tak jako začnou trošku hejbat a každý se hejbe trošku jinak. A tak můžete se na to buď koukat tak, že se vždycky zadíváte na některý tu skupinku nebo jeden strom, který se takhle teda jako pohybuje, a pak se zadíváte na některý vedle, který se pohybuje. A tak myslím, to je takový způsob, na který jsme zvyklí tu současnost, ve který žijem, myslím, nemyslím jako současnou situaci, ale to naše dění okolo člověka vnímá takhle jako jedno po druhém. No a pak se na to taky dá podívat tak, jakoby, že se člověk podívá tak nějak, já nevím, jak bych řekl, jako rozvostří oči, nebo jak to popsat. Ale že jakoby se dívá na tu stráně, na celou těch pohybujících se stromů a jaksi si nic o tom nemyslí. Ačkoliv je to pohyb mnohosti, jako těch stromů se tam hýbe spousta, tak ho najednou vidí celý, že je jeden. Poutník tu zůstane přes noc. Ohýnku staví si pevnost, až usne v roklině z jeho snů, všechno se dozvíme, co nalezl v hlubině temnot, co nalezl v hlubině zástupy stříbrných bublinek. Vliv na mě mělo z poezie především a zásadně Bašov. To bylo tím, že jsem cítil, že on se není uzavřený těmi slovy a takovým jenom tím vlastním světem, ale že on jednoznačně a geniálně dokáže tedy na pomocí skleničky, lžičky a talíře jako vybudovat vesmír na čtyřech řádkách. A neexistenci dokonce vesmíru. Ještě teda navíc. Takže to jako to bylo naprosto neuvěřitelný pro mě a zatím jsem ale cítil, že to není básník, ale že to je člověk vědoucí, že ten člověk něco ví a proto to může těma slovama, proto to může takhle jako vyjádřit.
si pomáhám trošku tím, že vybírám si jenom takový texty, nebo třeba hlavně ten začátek, který mě sám se jakoby tak vynoří někdy, když třeba jsem na něco soustředěný, ne že bych jako o něčem přemýšlel, ale když člověk třeba někde na procházce nebo kdekoliv je v takovým stavu, že je usebraný, že jako hluboce do něčeho ponořený, možná by bylo správné slovo. A teď v tom ponoření najednou se jakoby vynoří ten první moment toho slova. A co je v tom pro mě důležitý při téhle práci, je jakoby udržet pořád to vlákno napnutý mezi tím původním vnitřním stavem, jako pořád mít živej v sobě ten vnitřní stav toho ponoření, nevzdálit se od něj. A přesto ještě se pohybovat v rovině jakoby už racionálního vybírání těch slov. Musí je jakoby vybírat a zároveň připouštět, aby přicházely. A to strašně souvisí právě s tím stavem, ve kterém člověk byl na začátku, že je jakoby otevřený tomu, že s tím světem něco dělá, ale zároveň nechává, umožňuje tomu světu, aby ho sám nějak někam vedl. Ty písničky, oni jsou jakoby trošku jakoby o ničem, ta hudba je taky jakoby nemelodická, že tam nezůstávají žádný, neulpívá to na člověku, jenom projde takovou tou vlnou toho zážitku. Takový jsem jako měl k tomu přístup od něj. Korále z jeřabin, když jsem ti dal, kolem se kýval březový háj,